a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji učivě, dámy a pánové, děkuji učivě. Děkuji učivě, dobrý večer. Já jsem se zájmem sledoval, že Francouzi se rozčilují, že v Paříži jim vyhlásili povinně maximální rychlost ve městě autama 30 km v hodině. A oni dneska teda, když to mají pár dní, tak z toho šílejí, říkají, že některý to dodržují, a ty, co jedou za nima, na ně blíkají a to ať přidá, ale on nepřidá, že jede 30. No tak já jsem si říkal, to nejsou na tom ještě tak hrozně, protože když máte aplikaci Waze třeba a v autě a díváte se po Praze, jak jedete rychle, ono vám to ukazuje, jak rychle to kde, jak si funguje ta rychlost, tak když jsem měl dneska, jsem do divadla, to ukazovalo rychlost 6, 12, 8, čili 30 by bylo bagou úplně. To bych měl pocit, že jsem v rychlíku. Ale trošku jsem pochopil, v té Paříži oni se tím zaobírají, že jsou nespokojení, že průjezdnost se nezlepší, bezpečnost, že to je otázka. Ale myslím si, že nejvýstěžnější byla odpověď jednoho cyklisty, který řekl, že to je stejně celý k ničemu, protože ho pořád ty auta předjíždějí. Zřejmě jde o to vyrovnat se rychlostně s těma cyklistama, aby měli lepší pocit. No tak to je jaksi součást toho budoucího rozvoje měst, který vypadá, že vede k zániku měst, uvidíme. A pak musím říct, co mě v poslední době začíná fascinovat, je to, jak člověka začínají otravovat ty aplikace nebo věci nebo předměty. Si koupíte auto, který je drahý a ono má ty bezpečnostní asistenty a všechno hlídá, pozor a tak, no tak to je dobrý, to je určitě bezva. Ale já měl nějaký objížďky, no tak znáte to, ty silnice se opravujou a furt mě to reagovalo, že přejíždím plnou čáru, no ale tam byla objížďka a ono vždycky, no to a já, jo, jo. A je to takový divný pocit, to auto stálo hodně na to, abych se s ním hádal, jo. To jako... No a co byl úplný vrchol, když jsem asi po čtvrtý přijel plnou čáru, tak jsem mi objevil titulek. Soustavně přejíždíte plnou čáru, prostudujte si příručku o užívání vozidla. Jakože jsem demen, který neumí jezdit. A úplný vrchol včera večer v posteli si čtu něco v mobilu, já mám takový výborný mobil na čtení, tak si čtu a najednou se mi doprostřed té četby objeví, už by byl čas jít spát. Už hodinu prej běží režim spánku. Já jsem vykřikl, co si to dovoluješ, a hodinu jsem nemohl usnout.